K Michalu Haškovi. Vy jste, pane místopředsedo, byl v sociální demokracii jedním z nejhlasitějších zastánců premiéra Jiřího Rusnoka, respektive jeho vlády. Byly okamžiky v těch uplynulých týdnech, kterých jste litoval? Víte, já bych ještě krátce reagoval na pana Kalouska. Ono možná je dobře udělat si takový rozbor, co bylo za poslední měsíc. Hlavně si musí voliči pamatovat, co bylo posledních 7 let. Až za 2 měsíce nebo za 3 měsíce půjdou k volebním urnám a znovu rozdají karty a určí budoucnost České republiky. Chce tím říct, promiňte, že vstoupím do vaší řeči, když už jste si s tím začal. Za posledních 7 let 2 sociální demokraté udělali z tohoto pána, tedy z Miroslava Kalouska, ministra financí, Melčák, Pohanka, no, tak za přispění Miloše Zemana. I to si máme pamatovat? Všichni si budou pamatovat všechny kroky, každý bude dávat důraz na něco jiného, kdo s čím zachází, tím taky schází. Ona, tahle vláda, začínala před 3 roky na 118 hlasech a teď skončila prostě na tom, že neměla tu deklarovanou 101 v poslanecké sněmovně. Máme si pamatovat to v těch uplynulých 7 letech, že součástí politické kultury je, že existují různí ulupovaní poslanci, tu se jmenují Melčák, Pohanka, tu se jmenují Ulehla, Florian. To je něco, co tady nezavedla sociální demokracie za těch 7 let a já vám děkuji, že se zeptáte a pak mě sám odpovíte vlastně, co si máme pamatovat těch 7 let, tak já vám sdělím na to můj pohled, jestli mohu. Za těch 7 let se ukázalo, že prostě pravice tady jistým způsobem zasahovala do těch standardních parlamentních pravidel, pokud se teď máme bavit o obhajobě českého parlamentarismu. To nebyla sociální demokracie, která vyslala na podporu tehdejší Topolánkovy vlády poslance Melčáka a Pohanku. Z toho přece sociální demokracii podezírat nemůžete. To Miloš, nebyla sociální Miloš Zeman tehdy byl sociální demokracie. Dal jste prostor paní Němcové a panu Kalouskovi, budu rád, že dostanu stejný prostor. Ale i Miroslavě Němcové jsem oponoval některými otázkami, mě, proto se vás... Mě taky skákal do tomu řeči. Rozumím, nicméně... No, hlavně dovolte, to jediné, na čem dovolte, se shodnete zatím, dovolte, že vám moderátoři skáčí do řeče, dovolte, možná, že zavřeme. Dovolte, abych dokončil. Ano. Víte, pak tu máme takové kroky české pravice, která například vyhlašovala stav legislativní nouze v situaci, kdy to nebylo nutné. A to konstatoval Ústavní soud, to není tvrzení Lidového domu. Máme tu další nálezy Ústavního soudu, který hovořil o tom, že prostě byla ohýbána pravidla jednání poslanecké sněmovny. Já připomenu dlouhé válcovací noční maratony v poslanecké sněmovně. Omezování možnosti vystoupení pro zástupce opozice, účelové slučování projednávání návrhu zákonu do jednoho balíku, ke kterému se měli možnost vyjádřit jen lidé s přednostním právem, ano, byly omezena práva opozičních poslanců podávat pozměňovací návrhy. To je smutný obrázek toho, jak v 7 letech postupovala česká pravice, když si myslela, že má většinu, nebo dokonce v té době ještě měla na půdě sněmovny a myslela si, že si může dovolit všechno. A teď se ukázalo, že nikoliv. Tedy na to, jestli Miloš Zeman tehdy byl sociálním demokratem, když přispěl k rozhodnutí Pohanky a Melčáka, aby podpořili druhou Topolánkovu vládu? Já mám pocit, že Miloš Zeman tehdy nebyl součástí vedení sociální demokracie. On odešel jako předseda sociální demokracie v roce 2002. Znovu opakuji, pane Moravče, ať si každý z těch 7 let jak si pamatuje a akcentuje to, co on uzná za vhodné. Já tady říkám za sociální demokracii, že my jsme dlouhodobě prosazovali nové volby. Zdá se, že jsme k ním velmi blízko. Já chci věřit tomu, že skutečně přes příští týden se najdou všechny hlasy nejenom v sociální demokracii, to jsme už osvědčili v prvním hlasování rozpuštění sněmovny, hlasování o důvěře Rusnokově vládě, což byl akcelerátor toho procesu. A pevně doufám, že i například zákonodárci TOP 09 a KSČM, a to všichni, zvednou v úterý 20. nebo 21. srpna ruku pro... 21. to bude symboličtější, to se 20. vrátíme do té normalizace, to bude lepší. Počkejte, vy už jste to přesunula, tu schůzi? Nepřesunula, 20. začne, ale nikdo neví, jak dlouho bude trvat a my se můžeme s hlasováním dostat na ten opravdu symbolický den 21. srpna. Myslím, že by to bylo správné, že tam ten... Ne, já bych se ale s dovolením vrátil k té původní otázce Michala. Bude sněmovna rozpuštěná, slyšeli jsme prezidenta, nebude nic zdržovat a do 2 měsíců pak Českou republiku budou čekat nové volby. Myslím, že to je nejlepší východisko z té současné Já jsem krize. Se, pane místopředsedo, ale ptal, jestli existovaly chvíle, kdy jste litoval té hlasité podpory Jiřího Rusnoka a jeho vlády, například, když jste byl zahrnut do možné hvězdné pěchoty v rozhovoru pro deník Mladá fronta dnes, který Jiří Rusnok učinil, protože řekl, že se těší na vládu, kterou se staví Bohuslav Sobotka, na jeho hvězdnou pěchotu, protože předpokládám, že vyhrají-li sociální demokraté volby, že v nové vládě budete. Za prvé, proti tomu výroku jsem protestoval a Jiří Rusnok se na schůzi našeho poslaneckého klubu za tento výrok omluvil. To jenom, aby jsme to uvedli do kontextu. Za druhé, já jsem nebyl takovým bícem a advokátem vlády Jiřího Rusnoka v sociální demokracii. Jak si chci říct, že my jsme to považovali z těch špatných řešení za nejméně špatné.
A to, že ten názor nakonec převážil sociální demokracii, nasvědčuje i to, že nakonec ho přejal i předseda Sobotka. Sám jej navrhnul pak na jednání grémia a předsednictva strany. A my jsme se dohodli na třech tezích. První teze, chceme nové volby, podpořili jsme jednomyslně. Za druhé, podpoříme Rusnokovu vládu, podpořili jsme jednomyslně. Za třetí, připravíme ústavní změny. No pokud se sněmovna rozpustí do 2 měsíců, asi už nestihneme přijmout novelu ústavy. Ale zavazujeme se k tomu, že po volbách sociální demokracie přijde s návrhem komplexnějších úprav ústavy a vyzvem k tomu i ostatní parlamentní strany, samozřejmě, které budou po příštích volbách poslanecké sněmovně. Čili nelitoval jsem toho, pane Moravče, aby to bylo jasné. A jsem rád, že můj názor souzněl s hlasem většiny sociálních demokratů.